Strana 36, cvičení 3, přečteme si zadání, doplňte požadované údaje. Ačko, plán jsme ze tří čtvrtin splnili. Plán je tedy splněn na kolik procent? Aha, tak já si to trošku znázorním. Dejme tomu, tohle je plán a to je vždycky 100% ze tří čtvrtin rozdělím na čtvrtiny, čili každá z těch čtvrtin je 25%. 25 a 25 je 50 a 25 je 75 a 25% je 100%. A my jsme splnili plán na jednu, druhou, třetí čtvrtinu, Čili to je dohromady. Plán je splněn na 75%. Tak, teď jsem ukázal Ačko, vy se puste do Bčka, do Cčka, takže si na chvíli přerušte video. Hodnoty dopsány, tak ještě společně. Původní plán jsme překročili o 15%. Plán jsme splnili na. Takže každý plán je 100%. Když je překročen, tak přidáváme, v našem případě 15%, takže jsme splnili na 115%. Splnili jsme pětinu plánovaných úkolů. Ke splnění plánu nám chybí ještě tak, Plánované úkoly, vždycky v procentech, to je 100%. My jsme splnili pětinu, takže jeden, no, takhle nějak jsou pětiny, takže jednu pětinu jsme splnili. Kolik procent je jedna pětina? 100 děleno pěti rovná se 20. Takže 20% je tahle ta jedna pětina splněná. No a kolik nám ještě chybí do 100%? 100 minus 20 rovná se 80. Takže do splnění plánu nám chybí ještě 80%. Zkontrolujeme výborně. Měli jste to také tak. Jestli ano, tak určitě dobře logicky přemýšlíte.